Meu.
dneska, co? Ne. Že jsme tady našli dávno už. Je to ostrý, no. Dělej! Teď už ty takhle máš na výběr. Hodně ostrý, ho. To se nedá vyjíždět asi takhle napřímo. Ty pičo, to je ostrá magořina, vole. Yeah.
Jo, ta hanina. Nepřeřazoval, tak pohoda. Já jsem zjistil, že jdu na dvojku, no. Tak to tam není pípa. Co to za díru, pičo? Já to dám rychlost a odjedu, vole. To jsme mě. Pičo, ta míš tady má fakt architektonický zvuk, vole. Díky, vole.
máme pojíždění, kámo. No. Já jsem durch, vole. Zvrním jak piča.